Rád bych vás tady přivítal v Holticích u hasičárny, u nově zrekonstruované. A chtěli bych vás tady všechny přivítat. Jsme rádi, že jste se přišli podívat semka za námi. Rádi bychom vám ukázali vlastně, co tady máme. A je to vlastně ke 140 letům výročí našeho sboru. Já bych vám rád ze začátku hlavně představil naše významné hosty. Prvním je hejtman Pardubického kraje, doktor Martin Netolický. Dobrý den. Dále zástupce hejtmana Pardubického kraje, magistr Radko Martínek. Dále je to starosta obce Choltice, magistr Tomáš Bolek. Dále tu máme náměstka krajského sdružení hasičů Josefa Siručka. A za okresní sdružení hasičů Vladislava Mašková. Dále samozřejmě zde vítám starosty sousedních obcí a samozřejmě vás jako zástupce ostatních pozvaných našich spřátelených hasičských sborů. Nyní bych vám chtěl lehce přiblížit naši historii našeho sboru a to by nám prozradila Klárka Jirásková. Tak dobrý den i za mě. Já jsem moc ráda, že jsme se tady sešli v tak hojném počtu, takže děkuju za vaši účast. A ráda bych vám teda ve velmi velké stručnosti řekla něco málo k historii našeho sboru. Tak, založení hasičského sboru v Kolticích předcházel požár domu číslo 42 Václava Nepokoje z 9. dubna roku 1884. Na hašení domu se podílel sbor z Přelouče a sbor z Heřmanova městce. Tento požár se stal podnětem pro občanskou k podání návrhu o založení hasičského sboru v našem městečku. Na schůzi obecních starších byl tento návrh přijat a posléze byla svolána ustavující schůze sboru. Tato schůze zvolila přípravný výbor, který vykonal všechny potřebné úkony k řádnému ustanovení. Po schválení stanov byl 10. srpna roku 1884 zvolen výbor stálý. Nový hasičský sbor se skládal ze 45 činných členů a několika členů přispívajících. Nyní, o 140 let později, sbor čítá 79 členů, z nich je 15 členů součástí výjezdové jednotky. Další členové nás reprezentují v požárním sportu a svými výkony se vpisují do podvědomí po celém našem kraji. Nedílnou součástí našeho sboru jsou také děti, máme jich 28 a doufáme, že se stanou pokračovateli našeho sboru. Děkuju. Já takhle Klárce děkuji za tohleto úvodní slovo a rád bych nyní předal slovo našemu panu starostovi, magistru Tomáši Bolkovi. Jakube, děkuju, tebe jsme ještě nepředstavovali, takže Jakub Dušek, náš moderátor dnešního dne. Vážený pane hejtmane, vážení hosté, vážené kolegyně starostky a starostové a také vážení členové SDH Choltice a JSDH Choltice. Sešli jsme se tady u příležitosti 140 let od vzniku SDH a také u příležitosti otevření rekonstruované hasičské zbrojnice. Z mé strany za zřizovatele JSDH, ale zároveň za občana SDH, za těch uplynulých 140 let vám všem chci poděkovat za to, jak jste se starali o bezpečnost v Cholticích a v celém okolí. SDH není jen tak nějaký spolek, ale je nedílnou součástí společenského, kulturního a sportovního života v Cholticích. Jednotka jako taková, která je součástí SDH, je kategorie PO3. My jsme hrdí na to, že tuto kategorii máte, že ji zvládáte, že jste
důležitou součástí integrovaného záchranného systému. Přeju vám do dalších let, aby jste vykonávali svoji činnost neméně tak dobře a úspěšně jako dosud a využívali tuto hasičskou zbrojnici k tomu, aby vám sloužila jako dobré zázemí. Nezapomínejte také na rozvoj techniky, vybavení a užívejte dnešního dne, protože je to oslava vás, kteří jste se zasloužili o to, že SDA Choltice tady stále funguje. Jsme na vás hrdí a pyšní a děkujeme vám za veškerou činnost, kterou děláte pro Choltice. Já tedy děkuji panu starostovi a nyní požádám hejtmana Pardubického kraje, doktora Martina Netolického. Vážený pane starosto, vážení hosté, dámy a pánové, velmi děkuji za pozvání na tuto slavnostní akci a jsem velmi rád, že Pardubický kraj mohl být jedním z donátorů na rekonstrukci této zbrojnice částkou 1,5 milionu korun. Já bych chtěl říci, že právě vy, pane starosto, vaše zastupitelstvo i celý sbor myslí na rozvoj techniky, protože pokud vím, tak techniku máte ve velmi dobrém stavu a toto je taková třešinka na dortu a myslím, že velmi vhodný dárek právě ke 140. výročí. Já vždycky, když se dívám na letopočet daný rok, kdy vlastně vznikl nějaký takový spolek, tak rok 1884 se nějak výrazným způsobem nezapsal do historie Českého království, respektive tehdejšího Rakousko-Uherska. Představitelem státu byl František Josef I, stejně tak jako v Británii královna Viktorie nebo v Rusku Alexander III. Narodil se například Edvard Beneš, nebo také Antonín Zápotocký či Harry Truman. Ale to asi není podstatné. Podstatné je, že se tady objevila v té době poměrně velká poptávka po tom, aby v jednotlivých obcích a městech vznikaly sbory dobrovolných hasičů. A já když vidím postupně, jak celý systém je propracovaný a jak funguje, tak můžeme být skutečně předkům vděční za to, že ji takto nastavili. Ono to není úplně všude v Evropě zvykem. A my si to často uvědomíme až při nějakých mimořádných událostech, protože jedna věc je ta společenská úloha a kulturní úloha, ale přece jen ta hlavní funkce je ochrana zdraví a majetku. A teď se můžu svěřit, že před 14 dny, když jsem viděl tu obrovskou katastrofu, která se stala v Pardubicích, tak jakým způsobem zafungoval celý systém integrovaného záchranného systému, kdy vteřina po vteřině, minuta po minutě byla zaznamenána v kopisu a když jsem si procházel jednotlivé body a úkony, jak vše probíhalo, tak mohu vám říci, že si možná veřejnost často nejenom neuvědomuje, ale možná si ani neváží toho, v jak dobrých rukách jsme. A já bych chtěl všem, kteří se podílí právě na této činnosti, moc poděkovat a opravdu my jako veřejnost jsme vám vděční za to, jak jste schopni velmi rychle reagovat. Takže ještě jednou díky, blahopřeju k vašemu 140. výročí a samozřejmě, ať hasičská zbrojnice plně slouží další desítky let. Děkuji. Děkujeme za krásná slova a nyní poprosím zástupce hejtmana Pardubického kraje, magistra Radko Martínka. Tak já to nejdřív uvedu na pravou míru, zástupce hejtmana nejsem, to se tady hejtman podivil, ale jsem bývalý hejtman a nyní jeho poradce. Myslím si, že hasiči jsou taková zvláštní sorta lidí. Jsou to lidé, kteří nejenom mluví o tom, že by se bližním mělo pomáhat, ale hlavně pro ně něco dělají. A my všichni, kteří je tak pozorujeme, někteří si myslí, že si jenom hrají někde na hřišti, skáčou tam přes překážky a tak dál. Ale když je člověku ouvej a hoří, nebo nedávné době a bohužel vlastně stále častěji jsou to také různé povodně, tak najednou víme, že jsou mezi námi ti, kteří nám pomohou. A jsou to právě hasiči. Takže já jsem mimořádně rád, že i u vás v Choticích takovou dlouhou dobu tady ten sbor vydržel, že funguje. Dneska má nádhernou, novou, upravenou zbrojnici, jak se vám určitě z ní bude pracovat ještě lépe než doposud. No a Choltice jsou zejména, pan hejtman tady zabrousil do historie, ale Choltice jsou ještě mnohem starší a mají tady takhle kousek dál také
nádherný zámek a já dneska připomenu vám všem spoluobčanům, že v letošním roce se Choltice dostali do vybrané společnosti národní, která se zabývá tím, že chrání národní dědictví, to znamená, je to program, z kterého Ministerstvo kultury podporuje ty nejvýznamnější památky a myslím si, že váš zámek si to zaslouží a konečně bude dál se rozvíjet, zkvétat, konečně budete mít novou střechu po celém objektu a budete mít na co hrdí. A navíc tady máte hasiče, tak kdyby náhodou se stalo nějaké neštěstí, tak pevně doufám, že to ubrání o to, aby se tomu zámku cokoliv stalo, jako jakémukoliv jinému obydlí tady u vás v městě. Takže já vám přeji zejména, aby se vám práce dařila, abyste měli dál mladé lidi, nakonec tady tiskový mluvčí je toho svědkem, že jsou tady mladí mezi vámi. Přál bych vám, abyste jich měli čím dál víc, aby stále ty děti přicházely a doplňovaly vaše řady. No a vám přeji, aby, když budete na tom výjezdu, tak hlavně, abyste se ve zdraví vrátili zpátky. Tak děkujeme a nyní bych poprosil náměstka krajského sdružení hasičů Josefa Siručka. Ne? Já nejsem žádný mluva, tak já vás jenom pozdravím a ta hasičárna, to je to, co se povedlo. Trvalo to asi hodně roku, ale přál bych to každé vesnici, kde mají takovýhle obecní zastupitelstvo, aby to tak fungovalo. Děkuji. A nyní za okresní sdružení bych poprosil Vladislavu Maškovou. Tak dobrý den, já bych vás taky chtěla pozdravit hlavně jménem pana starosty i náměstku a celého výkonného výboru. Bohužel teďka jsou nabité víkendy, takže někdo z nich měří na ukončení ligy v Kostěnicích. Pan starosta má také další povinnosti, takže jsem přijela za výbor a za okres já. Ale já bych chtěla hlavně poděkovat vám i těm dětem a vedoucím, protože s Choticema vždycky byla velice dobrá spolupráce a na okresní úrovni opravdu spolupracujeme. Máte zástupce jak v Radě mládeže, takže je vidět, že s těma dětma se tady stále pracuje. Samozřejmě skončila éra Pepy Horáka, který byl vyhlášený, a Jardy Duškovýho, že jezdili na závody plný energie, teď to přebírají už mladí a jsou zase vidět na různých soutěžích. Takže já bych chtěla popřát ty mládeži, aby se jim dařilo. Děkujeme tedy za okresní sdružení a ještě bych poprosil našeho starostu SDH, Bevina Minaříka. Tak já bych vás tady chtěl taky přivítat před novou hasičárnou a doufám, že na výjezdy bude využívána minimálně a hlavně my se tady jako ve hasiči SDH budeme scházet častěji na rekonstruované klubovně a budeme se snažit vymýšlet a dělat další určitý věci, aby jsme se dál zviditelnili. Dále bych chtěl poděkovat hlavně Petrovi Jiráskovi, který vlastně to tady nejvíc organizoval. K tomu vlastně velký dík, Petře. No a doufám, že všichni pak, až to tady skončí, tak ve tři bude průvod směr na hřiště, tak doufám, že všichni půjdete s náma. Tam bude ukázka mladých hasičů a kamarádů z Jedousova, který vám předvedou koňskou stříkačku a něco asi uhasí, možná, doufejme. A večer, nebo na večír kolem 5. hodiny budou útoky, kde budeme běhat my chlapi i mezi mladšími i staršími. A od 8. bude vlastně kapela Peyron, takže na vás, tam vás všichni zvu. Díky. Tak, já tedy děkuji vám všem za vřelá slova a nyní bychom rádi ocenili pár členů našeho SDH, kteří se významně zasloužili o rozvoj hasičů, jak tady v Cholticích, tak de facto můžeme říct po celém kraji.
a i v republikové úrovni. Já bych prvního rád přivítal semka mezi nás, aby vystoupil Jaroslav Dušek. Jaroslav Dušek získává medaily za mimořádné zásluhy. Jarda je 43 let členem sboru dobrovolných hasičů. Významně se podílel na rozvoji hasičské mládeže, organizoval několik ročníků choltických 60 a stovek a účastnil se mnoha republikových kol hry Plamen a dorostu jako rozhodčí. Dalším oceněným je Pavel Vančura. Ten získává čestné uznání za významnou pomoc při rozvoji požární ochrany v Pardubickém kraji. Pavel je členem sboru 40 let, z toho 16 let byl velitelem výjezdové jednotky, kterou za své působnosti zdvihl na velmi vysokou úroveň. Třetím a posledním ohodnoceným je Josef Horák. Ten získává medaili svatého Floriana. Pepa je členem sboru 42 let. Několik desítek let se věnoval choltické mládeži, kterou byl po mnoho let pravidelným účastníkem krajských kol. Působil také jako starosta SDA Choltice. Nyní bych předal slovo KOSH, který pro nás též prý něco má. Tak a my bychom chtěli s Pepou Siručkovým tady za OSH Pardubice poděkovat vašemu sboru a předat mu medaili za zásluhy pro celý váš sbor. Tak jestli může předstoupit starosta. Bych požádal praporečníka a jeho doprovod, aby vystoupili. A dojde předání stuhy ke 140-letému výročí našeho sboru. Ale jistě přejdeme k té nejhlavnější a poslední události, pro kterou jsme tady, a to bude slavnostní zahájení a otevření nové hasičárny, nově zrekonstruované. Takže já bych poprosil pana hejtmana, pana Martínka, pana starostu a Petra Jiráska, aby jsme se přesunuli zde dopředu před první garáž. Pojďte prosím tady do záru. Tak a nyní přejdeme ke slavnostnímu střížení nově zrekonstruované hasičárny. Takže nyní takto
jste se trefili do té díry tady. No. Takže my tímto děkujeme jak celému Pardubickému kraji, tak i hasičskému záchrannému sboru a všemi, kteří se vlastně podíleli na financování a vlastně té samotné realizace téhleté rekonstrukce. Tímto tedy gestem máme naši hasičárnu převzatou a doufejme, že ji budeme využívat jen zřídka, co se týče těch výjezdů, a jsme za to opravdu velmi rádi. Děkujeme. Takže máme pro vás tady, ji otevřeme celou tu hasičárnu. Celou hasičárnu si můžete projít, jsou tam jak fotografie historické, jsou tam, můžete i vlastně vidět nějaké historické části, které vlastně nám tady zůstávaly a chráníme si je, je tam. Prostě jděte, projděte si hasičárnu. Thank you.
pevně věřím, že se nám to podaří a dokážeme se dostat do okruhu stříkačku o menší množství vody, ale větší počtu lidí, aby nám ta scéna složila právě na ty technické zástavy, které se přes tím lidé přibývají a je čím dále. A taky nás bude čekat průvod slavnostní z hasičské zbrojnice na fotbalové hřiště, kde veškerá technika pojede krokem, tak aby jsme my ostatní mohli jít slavnostní průvodu, přesuneme se na fotbalové hřiště, kde bychom rádi pořádali hasičské závody. Bude tam ukázka dětí, bude tam historická ukázka kolegu Zirusova s stříkačkou a naváže na to věkovní roková zábava, tak abychom si večer řádně užili. Kolik sporů jste tak zhruba pozvali sem tam na kolik? Zboru do kolik jsme pozvali hodně, ale samozřejmě program je nabitý, takže jsme rádi za kluci, který jsme našli čas a mohli dorazit. Takže nechci říct číslo, kolik jsme jich pozvali, hodně a jsme rádi za ty, kteří přijeli.
Thank you.
Zaj. Zaj, zaj. Jdu, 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 jd